Pani Goldfarbová, jak se vám daří? Takže, paní Goldfarbová, chci vám říct, že jsme zkusili několik léků a váš organismus zřejmě nereaguje. Zdá se, že jsme se dostali do fáze, kdybychom měli zkusit alternativní metody. V minulosti jsme měli výborné výsledky s elektroléčbou. Takže jestli vás mohu poprosit o jeden podpis. A zvládneme to. Skvěle. Ježiši Kriste! Kamarádu, je zlé. Potřebuji doktora. Jsme v hajzlu. Pomozte mu, prosím. Nevydržíš to. Zasehná ruka. Pomoz mi. Pomoc! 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 Do prděle, pomozte nám někdo! Pana Merien, vítám tě. Slyšíte mě? Vidíte mě? Ano, práce schopen. Slyšíte mě? Vidíte mě? Ano, pane. Ano, práce schopen. Slyšíte mě? Vidíte mě? Ano, pane. Práce schopen. Slyšíte mě? Vidíte mě? Ano, pane. Práce schopen. Slyšíte mě? Vidíte mě? Ano, pane. Práce schopen. Tohle je Merien. Slyšíte mě? Vidíte mě? Hezky se svlíkni, nestyď se. Vidíte mě? To ču. Práce schopen. Slyšíte mě? Vidíte mě? Ano, pane. Práce schopen. Slyšíte mě? Vidíte mě? Bavte se. Vidíte mě? Slyšíte mě? Práce schopen. Slyšíte mě? Vidíte mě? Vidíte, pane. Tyhle negři nemají žádné vychování. Nauč se slušnosti. Vidíte mě? Slyšíte mě? Ano, pane. Práce schopen. Otevřete ústa? Vidíte mě? Slyšíte mě? Pořád zve, že má něco s rukou. Myslím, že do týhle si už těžko něco píchne. Smrdí to hůř než vonce. Připravit? Radši ho převezte do nemocnice, počítám, že týden nepřežije. Pozor, dva, jedna. Feťáci z New Yorku jste opravdu divný. A život je úplně bezcenej, víte to? Tak co budem dělat teď? Teď zadej! Zadej! Jen se do toho opři, ty šmejde, feťáčka, dělej! A dva a jedna. Ještě tři, dva, jedna. Vezmeme ji pod ramenem, dávejte na něj pozor, ať nezůstane na stole. Merien! Merien! Už je dobře. Nebojte se, jste v nemocnici. Merien.
Kdo je to? Pošleme pro ní, přijde sem. Ne. Ne? Nepřijde. Ale přijde. Nepřijde. Je ona úžasná osobnost. Přímo z Brighton Beach v Brooklynu. Prosím o šťavnaté uvítání pro paní Sáru Goldfarbovou. Mám tu čest vám oznámit, že jste právě vyhrála nejhodnotnější cenu. A teď, co jste u nás vyhrál? Vaše cena má hezký úsměv a kariéru před sebou. Právě se zasnoubil a bude se ženit už příští léto. Uvítejte prosím srdečně a nejšťavnatěji Harryho Goldfarba. Harry, já tebe taky, mami.